národní ligy 232 Zlatý kluk, Hulína, Přerova, Hradec na Moravě, Sůtoru, Ostravy, Svinova, Ostravy, Hlavního nádraží a Bohumína. Z koleje 4. Lidové z národní ligy 232 Svatopluk do Bohumína. Z koleje 1. Lidové motorový osobní vlak do Malenovic, Zlína, Vizovic. Z koleje 1. Lidové motorový osobní vlak do Malenovic, Zlína, Vizovic. Vidíš, jo? Motorák jede do depa a tam jede osoba. Vidíš ho? Jsem na nádraží. Jo. Sama. No i s vagónkama jede. Jaký má vagónkama? Osobní. Tam dozadu na výhybku.
Tak, můžu přihodit výbuchu. Thank you.